Čau lidi, tohle je moje další video a dneska bych vás chtěl přivítat na serveru Epesní Fan Server, který je jako hustý, mají tady PvPčko, frakci, potom ještě něco, tak se koukneme. Takhle, co tady píšou? Tak. Teďka jsem v těžebním světu. Nestavěj tu, zde není PvP. Potom tady, vítej, mining svět. Potom tady se koukneme, co je tady. Tento svět se restauruje každých 14 dní. No a to poslední je až budeš mít dost surovin spawn. Takže nedal jsem si krumpáč, ale mám jenom meč, ale kouknu se, jaké to tady bude. No, vidíte, takhle to vypadá. Ale teďka se jde rovně a tady máte ty doly právě, že. Oni to vytvořili normálně hráči, že jo. Tak koukneme. Tak zkusíme skočit. Dobrý. Tak. OK, tak. Tak se koukneme. No. A teďka jdeme dolů. Jdeme. A vylezeme tady a spadneme do dolů. A teďka vidíte, kde jsem teďka. A jsem tady v dolech. Kdybych si vzal krumpáč. A jsou tady skilly. Když si kouknete, acrobatic skill 1 celá total. No, dobrý. Tak, láva. Musím dávat bacha. Tak, jdeme. Tak, si koukneme, co zde najdeme. No, vidíte prostě. Tady to je dobrý server. Možná vám do popisku videa dám IP, že byste se tady taky zahráli. No, prostě to takhle máte, ten vidíte, tam je to další. Tady mám HPčka, vzal jsem si jenom meč, teďka si půjdu něco enchantovat. No, a jdu se kouknout dál. No, vidíte, a tady třeba najdete možná i redstone, vidíte? Takže jako tady to asi bude krátký, protože to jim dělám jenom reklamu na serveru. Příští asi den budu mít reklamu pro tento server. No a jako ještě natočím tak minutu a potom se koukneme, co uděláme potom. No prostě je to takovejhle server, že jo? No a ještě bych vám k tomu řekl, že tady je láva a zkusím zadat tady to příkaz. Var PvP. Nemáš povolení na tento příkaz. No tak nic. A furt se tady nějaký playboy. Vidíte to? A láva, vidíte? To vypadá hustě, co? Přitom to je jenom láva. Co tam dělá ten křížek? Jo, to je moje ruka.
No a ukážu vám ještě spawn. Lomítko s p a v n. Vidíte, takhle se to píše. No, za chvíli tam budu. No a vidíte, takhle vypadá spawňák. No a vidíte prostě takhle, jdu dál. Tady skočím dolů. No, jdu dál, tady mám dřevo, wood. No a prostě takhle chodím vždycky po tom celém světě a jump! Komu se to líbilo, tak ať dá like, ne? Kecám lidi. Jako, můžete dávat lajky, odběry a tak, ale jako komu se to nelíbí, můžete dát do popisku videa, proč se vám to nelíbí, kvůli čemu. A jsou tady i rezidence. Kokos 5, kterou vlastní Severin. No a s tímhle bych asi chtěl skončit. A čauky. A ještě se koukněte na tenhle meč. Vidíte ho? Tak jo, čau. Tak jo lidi, tak čau.